Dobrý den, vítám vás u nového videa zpravodaje za měsíc květen. První dobrou zprávou je, že jsme dostali oficiální vyjádření z Jihomoravského kraje na naše podané žádosti o dotace. Získali jsme 4 dotace. Podpora rozvoje venkova na opravu střechy mateřské školky. Podpora boje proti suchu, tam byly 2 žádosti, obě 2 dotace nám byly schváleny. A podpora rodinné a seniorské politiky. Takže tímto Jihomoravskému kraji děkujeme. Další dobrou a poměrně zásadní zprávou je, že máme konečně možnost otevřít hospodu pro veřejnost, a to nejenom zahrádku, ale i vnitřní prostory. Ještě předtím se nám povedlo provést nápisy tady nad vchod a pojmenování naší hospody Las Velas. Současně s tím jsme nechali ještě udělat nápis na kulturním domě. Často se nám stávalo, že nově příchozí si pletli kulturní dům s obecním úřadem, tak teď už je jasný, že kulturní dům je pouze s úřední deskou, která patří k obecnímu úřadu. V polovině června započnou také práce na opravě mostu tady do zásadí u Zelené oázy. Začne se sem pomalu stěhovat technika a stavební firma tady začne dělat přípravné práce. Celá oprava by měla trvat od půlky června do konce července, přelomu července a začátku srpna. Proto cesta pro automobily tady bude úplně uzavřená a všichni, kdo chodíte pěší tady kolem Zelené oázy, prosím dbejte zvýšené opatrnosti, protože tady budou probíhat zmíněné stavební práce. Taky jsme s našimi hasiči odstranili suchou vrbu, která byla za kulturním domem. Ten zásah byl opravdu za 5 minut 12, protože vrba, která ještě loni se tvářila, že se zazelená, potom uschla, tak v podstatě byla ze 2/3 uhnilá. Celý ten kmen, který vidíte, tak ze spodu v podstatě je vyhnilý. Drželi ji jenom po okrajích části kmene, který když se odřízli, tak celý ten kmen se zřítil dolů. Takže díky našim hasičům, kteří tu práci provedli z větší části, tak se nestalo nic horšího, kdyby náhodou ten strom spadl sám. Vytipovali jsme další místo pro umístění koše na psí exkrementy se sáčkama, proto prosím všechny, kdo chodíte venčit svoje mazlíčky na katastru obce, zvlášť tady v lokalitě za Mlýnem, je tady nový odpadkový koš, který můžete využít. To znamená, berte si prosím sáčky, uklízejte, protože není to nic příjemného, když jdete kolem cesty a vidíte, kde ty hromádky zůstávají. Děkujeme. Jsme rádi, že využíváte kontejner na papír tady za Mlýnem. Ten kontejner je tady právě proto, aby jsme ve větším byli schopni veškerý papír, který v domácnosti zůstává, byli schopni někde uložit a zlikvidovat. Jenom poprosím o jednu věc. V momentě, kdy budete vyhazovat kartony a budou to krabice, tak aby ty krabice nebyly prázdné, ale snažte se buď to naplnit dalším objemem papíru, který chcete vyhodit, anebo ty krabice sešlápnout. My za papír už dneska platíme. Není to komodita, která se vykupuje. To znamená, sběrné suroviny nepřijímají za výkup, čili už ani žádná koruna z toho zpátky obci nejde. A jde o to, že v podstatě je brána jako odpad. A ten odpad je potřeba nějakým způsobem vždycky zaplatit. Kontejnerů svážíme čím dál víc. Co se týká hmotnosti, tak průměrná hmotnost vyvežených kontejnerů klesá. Je to právě tím, že jsou prázdné krabice. Poprosím všechny, kdo budete dávat do kontejneru nějaký papír, snažte se ho co nejvíc sešlápnout, aby se nám vešlo co nejvíc papíru do toho jednoho kontejneru na ten vývoz. Děkujeme. Podobně jako u velkého klecového kontejneru na papír bych vás chtěl poprosit i u malých kontejnerů, aby veškeré krabice byly sešlápnuty na minimum, tak aby se nám co nejvíc vešlo do konkrétních plastových nádob. Co tam ale nepatří, co se týká papíru, tak jsou nápojové kartony, které určitě patří do plastů, a případně víčka od nápojů, PET láhve, igelitové tašky, stává se nám, že jsou také nacpané v těch papírových kontejnerech. Proto prosím, třičte tak, jak by to správně mělo být. Co se týká plastových kontejnerů, navýšili jsme četnost svozu jednou za 14 dnů, to znamená, nemělo by se stávat, že by měly být přeplněné. Pokud budou přeplněné, prosím, vydržte nějakou chvilku, kontejner vyvezeme včas a zase bude možný ho vyhodit. Děkujeme. Pokročili jsme na obnově veřejného osvětlení tady v lokalitě za Mlýnem. Byly odstraněny starý betonový sloupy, starý vedení,
V podstatě teďka už probíhají betonovací práce na základových patkách. Postaví se sloupy, namontuje se osvětlení a pak už se bude jenom zapojovat. Otázka asi 14 dnů. Máme v plánu také dobudovat veřejné osvětlení tady v podstatě od potoka směrem ke Koudelkovýmu. V současné chvíli máme naprojektováno, máme vyjádření všech správců inženýrských sítí a budeme podávat žádost na stavební povolení. Pokud se vše povede včas vyřídit, tak bychom ještě letos na podzim chtěli tady to veřejné osvětlení realizovat.